Je tady jaro, jarní prázdniny, Velikonoce a s nimi i tvoření dětí ve školkách a ve školách. Bohužel ale ne všechny děti mají to štěstí, že se můžou připravovat na Velikonoce společně se svými kamarády ve školách a ve školkách. A jedním z těch dětí je i 5letá Amálka, která v lednu tohoto roku si stěžovala, že jí bolí nožka. A potom, když se udělali testy, tak se bohužel zjistilo, že má leukémii. Amálka bydlí tady nedaleko ve vesnici od nás. A já bych vás chtěla poprosit v rámci tohoto videa, jestli byste na ty Velikonoce Amálce neposlali nějakou tu korunu. Tak symbolicky klidně i, jako kdybyste jí koupili nějakou dobrotu, třeba jakože to velikonoční vajíčko. Já si myslím, že každá koruna se počítá. Amálka teda nastoupila léčbu v Olomouci, chemoterapii a ta léčba díky bohu začala zabírat. A teď se mohla přesunout domů se svými rodiči, ale samozřejmě, že je tam třeba, aby to prostředí bylo neustále sterilní, musí se denně prát, ložní prádlo, dodržuje nějakou speciální dietu a to samozřejmě nestojí jenom čas, psychiku, ale i peníze. A rodiče dojíždí dvakrát týdně do Olomouce, stále na léčbu, a tak bych chtěla, aby jsme takhle na jaře podpořili tady tu mladou rodinu, která bohužel musí podstupovat něco tak hrozného, co si myslím, že žádný rodič nikdy podstoupit nechce. Nechám vám tady pod videem odkaz na Donio stránku, kde můžete Amálku podpořit, a já vám za sebe i za její okolí a rodiče moc děkuju, i když se osobně neznáme, tak doufám, že se tady na kanále najde pár lidí, kteří si ten její příběh přečtou a přispějí nějakou tu korunu. Mějte se hezky, moc vám děkuju, užijte si Velikonoce a dopřejme i Amálce, aby si mohla užívat společně se svými kamarády, aby měla tu možnost užít si ty Velikonoce a přípravy a jarní prázdniny společně s dětmi. Děkuju.